Vítejte. Adi, tak já si měla doufnout. Stáň. Ten přepilkován. Ten mít. Já si panu kapelu. Ona se ti bude dávat pořád. Co je to? Já toho tu zvedu. Ne, ne, ne. No.
Tak vlastně jsou všechny dojelky a do ušil v finále. Dobré. Budou dojelky Aprikoid, americká Akita. Irský teriér.